Vítr sice fouká, ale snad mi budete rozumět. Ta příroda za námi, to jsou novomlýnské nádrže, které ovlivňují to, čemu říkáme teroár. Na hladině novomlýnských nádrží se odráží i malebná obec Pavlov a nad ní zřícenina Děvičky. To je Pálava. Hned vedle nás se nachází vinařská obec Zaječí s krásným kostelem, který tvoří dominantu celého kraje. A na druhé straně proslulá vinařská obec Rakvice. Místní půda ovlivňuje také odrůdu Vrblinské zelené, které kromě klasického pepřnatého tónu ovoce má i nádhernou mineralitu zdejšího teroáru. Přijeďte a ze sklenkou Veltlínu se můžete kochat parádním pohledem.